Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Moje celá rodina prostě jsou vinaři a milují víno, takže jakoby z té rodiny ani nepocházím, kdo přijde. Když je potřeba přitvrdit, tak přitvrdím, myslím, že to je důkazem, že jsem ještě nedostal žádnou červenou kartu na kariéře, takže nejsem žádný zákeřní hráč. Je tady další díl Ušáku. A to znamená jedno jediné, začneme jako vždycky domácím úkolem, tedy krátkým videem, které připravil host, jim si za chviličku do křesla sedne. Zdraví vás Michal Sedílek z Lanského Eindhovenu. Dneska máme na programu volný den, ale pokusím se toho využít a zajedu za fyzioterapeutem, aby mě zkontroloval, protože máme za sebou i před sebou náročný program, tak abych byl připravený. Ale nejprve vám ukážu z 22. patra mojeho bytu, vám ukážu, kam asi pojedeme. Noha jako prase. Jedem dolů. A vyjedeme do našeho tréninkového centra. A už abych to trochu nabudil, tak si pustíme něco motivačního. Mým dnešním hostem je Michal Sedílek. Dobrý den, Michale. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem rád, že jsi to přijal, protože on je to hezké si sem pozvat někoho, komu se mluví jako o velké naději českého fotbalu. Jak se s tímhle žije? Tak žije. Jako občas to přečtu, ale nějak si to k sobě neberu a soustředím se na svoji práci a na svůj rozvoj a tyhle věci okolo prostě vypouštím z hlavy. Ono se vždycky přemýšlí o tom, jaká cesta pro mladého fotbalistu, když má kvalitu, je lepší, jestli zůstat doma, vykopat se tady v lize a pak třeba ve 22, 23, ne? A nebo, jako jste to udělal vy, když to řeknu lidově, jste vzal Kreml v 16 a musel jste se prosadit v cizím prostředí. Doporučil byste tuhle cestu vlastně každému, nebo je to fakt speciální záležitost? Já si myslím, že to speciální záleží i na tom charakteru prostě toho člověka, toho hráče a mě pomohlo, že už od 14 jsem k tomu načuchl, dá se říct, tady k těmhle stážím a různým testem v zahraničních týmech. A shodou okolností moje první stáž byla v PSV ve 14 a od té doby mi to přirostlo k srdci, ten klub a prostě ten pocit té rodiny v tom klubu, že to není žádná velká farma, kde polovina hráčů nebo skoro většina hráčů nedostane vůbec šanci. Potom jsem následně absolvoval stáž v různých evropských týmech, ale pořád to PSV mě zanechalo takový dojem, že když v 16 přišla ta šance tam odejít na hostování, tak jsem neváhal ani sekundu. A jste byl i v Juventusu na stáži, si pamatuju? Ano, v Juventusu jsem byl. Setkal jsem se tam s Pavlem Nedvědem, velká osobnost českého fotbalu, takže to taky zanechalo ve mně dojem, ale Juventus je prostě známý tím, že si můžou kupovat hotové hráče po celém světě a i tohle bylo jeden z těch důvodů, proč právě PSV. A jak to tak vypadá? Asi bude dobrý přiblížit divákům ve 14. stáž. Jednoznačně musíte být asi dobrý, mít kvalitu, to je první předpoklad. Ale pak za vámi přijde kdo a řekne, mám pro tebe šanci podívat se tam a tam, ukázat se.
Jo, tak v tomhle mi pomáhá moje agentura Nehoda Sport. A bylo to tak, že jsem absolvoval první stáž, následně na reprezentačních akcích nebo v klubu mě sledovali. Hráli jsme pak turnaj s U17 z reprezentací v Maďarsku a byl tam šéf scout PSV. A po tom turnaji mi došla zpráva, že za 2 nebo za 3 dny by mě chtěli mít u sebe na testech. Takže to byl takový boom v té době a jenom jsem si prostě vybalil věci z turnaje, zabalil věci na stáž nebo na testy do PSV a letěl jsem tam. Ta stáž se vyvíjela prostě tak, že by to mohlo dopadnout. A přičem rázem jeden den, v jeden moment se všechno zvrtlo a nakonec PSV z toho couvalo. Takže to bylo velké zklamání v tu chvíli pro všechny, pro mě osobně. A čím se to zvrtlo? Co byl ten moment? Nevím, nakonec prostě PSV, jelikož jsem měl výstupní klauzuly ve smlouvě ve Slovácku, tak se to zdálo PSV v jednu chvíli prostě příliš pro ně. A fakt jsem rád, že nakonec to dopadlo, takže to hostování z obcí dopadlo a mohl jsem přesvědčit za ten rok nebo za ten půl rok PSV o mojich kvalitách, že nakonec tu obci potvrdil a přestoupil jsem tam. Je to trošičku rozdíl proti Slovácku, co se týče zázemí, když musím říct, že Slovácko má jednu z nejlepších akademií v České republice, podle mého názoru, a největší uklidnění bylo asi to, když potvrdili tu obci a dostal jsem pak smlouvu na 3 roky a mohl jsem se plně koncentrovat jenom na PSV. Říkám si, že když člověk absolvuje takovouhle stáž, takovouhle zkoušku, tak pro ofenzivního hráče, který dává mraky gólů, je to v podstatě docela jednoduchá věc. Zase dá 3-4 góly a lidi se ho pamatují. Ale vy jste přece jenom typově jiný fotbalista, tak si říkám, že z toho pohledu je to složitější, když máte přesvědčit o tom, že jste dobrý, co se týká taktického myšlení, posouvání se po hřišti, defenzivní práce. Jo, tak to bylo trošku paradox, protože jsem tam šel jako ofenzivní hráč do PSV a góly jsem střílel v té době. A končí teda běku. To jo, teď v téhle době ano. Ale s postupem času, vlastně můj první zápas hned, ještě jsem musel čekat asi 2 měsíce na potvrzení registrace od FIFA. A můj první zápas po těch 2 měsících byl mistrovské utkání proti Volendamu v soutěži za U17 a vyhráli jsme 2-1 a mi se podařilo dát 2 góly. Takže samozřejmě, že každý měl pak velké očekávání, že góly budu střílet každý zápas, ale ono to tak nebylo. A postupem času jsem se posouval prostě z toho ofenzivního hráče na defenzivní posty, kde jsem pak trávil většinu času v akademii, kdy jsem odehrál 3 sezóny na postu defenzivního záložníka a to jsem si pak přenesl i do Ačka. Lidi v Holandsku, fanoušci vašeho klubu PSV, vás doslova chválí, nejenom pro fotbalové kvality, ale že jste se velmi rychle naučil holandsky, že jste vlastně přijal i styl života, který je tam docela běžný. Musím se zeptat, jezdíte na kole? Jezdil jsem první rok, akorát potom když byla zima a deště a tady tyhle věci, co se týče počasí, tak mě to omrzelo. Já jsem to měl 9 km tam, 9 km zpátky, takže za den jsem najezdil zhruba 20 km a musím říct, že jezdí to takhle každý den, celou sezónu. Pak na konci sezóny prostě už cítíte značnou únavu a chcete si to ulehčit. A potom ještě byla taková jedna nehoda, kdy mě srazilo i auto, takže to k tomu přispělo, že jsem nakonec začal jezdit autobusem a dopravovat se tímhle způsobem. Když se vrátím v holandštině, za jak dlouho jste byl schopen komunikovat nejenom se spoluhráči, ale třeba i s médií? Tak ten první půl rok jsem se naučil ty fotbalové slovíčka a slova, které používám na hřišti. Takže to mi pomohlo dost, protože já jsem přeci jenom takový ten typ, který je na hřišti slyšet a rád si diriguju věci okolo sebe. A následně po problémech s vyučujícím,
který nás měl na akademii s dalšíma spoluhráčima ze zahraničí, tak si nás vzal pod své křídla náš vedoucí týmu a během asi roku a čtvrt jsem prostě holandsky uměl plynule a dokázal jsem se dorozumět. Já musím říct, že vy v sobě máte asi lídrovské schopnosti odmala. Asi to nebude náhoda, že jste kapitánoval Jong PSV, že patříte vlastně k těm, o kterých se mluví jako o klíčových hráčích 21 a už jste nahlídnul i do Ačka. Byl jsem tak řízený už, když jsem začínal v Ostrožské Nové Vsi s fotbalem, kde nás trénoval děda a hrál jsem tam společně s bráchou. Za tohle musím poděkovat dědovi, že prostě mi nenechal vydechnout a byl pořád na mě přísný, na bráchu. Prostě udržel jsem stojí tam a to byl ten důvod, proč mě pak Fambuml zvolil kapitánem do dorostenecké kategorii a proč ti trenéři prostě vidí ve mně nějakou pozici lídra. A co brácha, když se bavíte o fotbale? Tak bráchovi se teď daří ve Slovácku, nebo daří se jim jako týmovi a celému klubu. Brácha střílá takové dobré momenty se špatnými, nastupuje, pak sedí na lavice, ale myslím, že tam na podzimu vyšel i výkonnostně. Když se dívám prostě na zápasy a nastoupí, tak jde vidět, že prostě už to není ten mladý hoch ze Slovácka, ale prostě, že už dospěl a že ty výkony mají prostě stoupající tendenci. Holandsko dost často prší, fouká a vy jste přece byl zvyklý na něco jiného, sluníčko, teplo. Jo, to jo, i když myslím, že v posledních letech se to výrazně změnilo a že myslím tohle léto bylo, co se týče stupňů, rekordní a v létě dokonce bylo snad 42 stupňů, takže na to určitě nebyli zvyklí v Holandsku ani ti lidé, co tam žijí přes 50 let a myslím, že v Jižní Morava je specifická část v České republice a myslím, že každý se tam rád vrací nebo každý tam rád žije a určitě to počasí není stejné jako v Holandsku, ale mně se tam líbí v Holandsku, zvykl jsem si na to a neměl bych nic. Pijete víno? Teď přítelkyně mě asi před třemi měsícima naučila pít víno, ale prostě je to jenom při nějaké speciální příležitosti, nebo když se něco oslavuje. To budete ale výjimka, ne? Mezi rodáky. Jo, to jsem výjimka, protože moje celá rodina prostě jsou vinaři a milují víno, takže jako bych z té rodiny ani nepocházel, mi to přijde. Fambuml, jméno, které tady padlo. Pro vás do jisté míry v tuto chvíli řekl bych osudový trenér, protože vás vedl už v mládeži, vede vás v současnosti. Já si ho pamatuju samozřejmě jako hráče a on hrával vlastně pozici, která je vám vlastní. Znamená to, že vám radí třeba i osobně, že si vás veme stranou a řekne, hele, tenhle pohyb nebo do téhle strany si teď nemusel, protože... Nestává se moc často, že by mi do něčeho mluvil nebo prostě mi říkal, že tohle dělám špatně nebo ne. Nechal mi prostě takový volný pohyb na tom hřišti a spíš řešíme prostě něco pozičně v defenzivní činnosti a jak se chovat v defenzivní práci, protože to si myslím, že byla jeho silná stránka. I když teď, když jdou na levém beku, tak mě nemá co říct, protože tam taky nikdy nehrál. Jedno byste si od něj ale brát neměl, co já pamatuju, jeho hráčskou kariéru těch karet, to bylo strašný, protože on dokázal být chvílemi i záludný fotbalista a používal dost nefér prostředky. Když nastupoval k nám do dorostu, tak všichni v kabině začali jsme sledovat prostě videa a první, na co jste narazil, tak bylo samozřejmě tady tyhle momenty, kdy na Bayernu byl třeba vyloučený během deseti sekund dostal dvě žluté. Co se týče kare, tak i to prostě přirovnávají ke mně. Nebo mě přirovnávají k němu, abych mluvil správně. A v začátku sezóny jsem nastavil prostě trend, že jsem každé utkání sbíral žlutou kartu.
což jsem pak vymstil v kvalifikaci Evropskou ligu, kdy jsem během 4 utkání získal 3 žluté karty a na rozhodující 2 utkání jsem chyběl. Ale v poslední době jsem se uklidnil, musím říct, a z posledních 10 zápasů, jestli jsem získal 1 nebo 2, tak si myslím, že může panovat jakási spokojenost z mé strany. Když je potřeba přitvrdit, tak přitvrdím, ale že i myslím, že to je důkazem, že jsem ještě nedostal žádnou červenou kartu v mé kariéře, takže nejsem žádný zákeřný hráč. A je fan Bommel takový rapport i jako trenér? Ne, musím říct, že je takový klidný a prostě vyzařuje s něho, že to byl velký hráč, že má zkušenosti z té hráčské kariéry a ví prostě, co v ten daný moment my jako hráči cítíme na tom hřišti. A ona mi sám říká, prostě můžete přestřelit bránu z půl metru, můžete přihrát malou domu, kterou vystíhne se protihráč, ale takticky a prostě prostorově se na tom hřišti musíte pohybovat tak, aby nebyla poznat nějaká slabá stránka z toho týmu, takže spíš, když se někdo pohybuje ve špatném prostoru nebo prostě nezasprintuje zpátky, tak dá mu to sežrat. Je paradoxem, že vy, protože jste nehrál vlastně v Česku ligovou soutěž, tak první velké derby jste si probnul až v Holandsku. To je pravda. A jaký to je před zápasem PSV Ajax? Ten tlak je enormní ze stran médií a prostě z okolí ti fanoušci, že jo, tak pro ně je to vždycky zápas půl roku, když se utká PSV Ajax proti sobě a myslím, že větší derby je sice Ajax Feyenoord, ale co se týče úspěchu, tak v posledních letech, tak PSV Ajax je prostě top zápas v Holandsku a myslím, že i v Evropě v poslední době. A můj první zápas byl v Johan Cruyff aréně tenhle rok na jaře. Naskočil jsem taky na neobvyklém postu zrovna na desíce a měl jsem za úkol bránit Frenkie de Jonga. To jste si zaběhal? To jsem si zaběhal a nebyla to vůbec žádná sranda, protože Frenkie de Jong je prostě známý tím, že má rád balón a že nad tím balónem doslova tancuje a je fakt těžké mu ten balón vzít. Ale myslím, že ten zápas prostě se nám po nějaké taktické stránce vydařil, co jsme si nastojili, tak to jsme plnili, ale bohužel prostě tam rozhodují detaily a my jsme si dali vlastní gól v prvním poločase a potom jsme vyrovnali po jejich obdržené červené kartě, takže jsme si už mysleli, že už to půjde a najednou boom, penalta a všechno se to zvrtlo a myslím, že tím zápasem jsme ztratili titul. Holandský fotbal je hodně založený na mladých hráčích. No, tak jsem druhý nejmladší z týmu, ale máme tam výrazně mladšího spoluhráče, 17-letého Ihatareho. A šikovný. No, musím říct, že jsem ještě neviděl takového hráče v tak mladém věku. Trochu se mu může podobat, co se týče po fyzické stránce, tak Adam Ložek, s kterým nastupuji z 21. Ale myslím, že i Atare, co se týče technických dovedností, tak i v Lize ho prostě považuji za jedno z nejlepšího v Holandsku. A i teď, když se rozhodoval mezi koho bude reprezentovat, jestli Maroko nebo Holandsku, tak zvolil Holandsku, tak ta odborná veřejnost prostě si myslí, že už bude na mistrovství Evropy teď v roce 2020 za Ačko hrát a že tam bude hrát i nějakou důležitou roli. Teď je otázka, jestli na mistrovství Evropy 2020 bude Michal Sadílek a třeba Adam Ložek. Protože našlápnu to máte dobře, to je jasná věc, ale pochopitelně ta cesta do výběru bude ještě poměrně složitá, poměrně trnitá, jelikož zájem hráčů bude pochopitelně velký, ale o vás se ví? Jezdí se na vás někdo dívat? Musím říct, že na mě byl jenom jednou pan Galásek. A to bylo na konci minulé sezóny, vlastně kdy po konci sezóny jsem se zúčastnil prvního srazu, za což jsem byl nesmírně vděčný a moc si toho vážím té šance, i když jsem nenastoupil.
teď v současné době se soustředím a myslím, že i Adam jenom na 21 a chceme to dotáhnout do úspěšného konce a uvidíme, co přijde. Když to přijde, tak samozřejmě, že budu rád, nebo když budu mluvit i s Adama, tak budeme rádi a je plno hráčů v naší 21, kteří mají šanci se tam dostat a není to prostě jenom u nás dvou. Tady trenéři v České republice kolikrát říkají, že přechod pro hráče v těch 18-19 letech do A týmu ligového je složitý, protože v těch 18-19 tady hrají vlastně dětský fotbal. Oni to takhle pojmenovávají. Ale řekl bych, že speciálně v Holandsku to asi bude trošku jinak, protože tam je to naopak velmi plynulé. Tam není poznat rozdíl, jestli je klukovi 17, 19, 25. No a to tam nikdo neřeší. A když se někdo bude ptát našeho trenéra, tak vždycky vám řekne prostě, že věk vůbec neřeší a na prvním místě nějaká výkonnost a jak se ten hráč chová na hřišti mimo něj. Tady u nás nebývá úplně pravidlem, aby dorostenské týmy hrály úplně stejný systém, jako hraje Ačko. Tam se to vždycky spíš ladí podle toho, koho máte k dispozici. Ale co já vím, tak i holandské kluby to mají tak doslova nařízené, že to, co hraje Ačko, to hrají vlastně všechny další mančafty ve smyslu systému. Mm-hmm. Jo, to je pravda. I když myslím, že když byl v Ačku PSV Koki, tak ten styl byl trošičku jiný, než jsme se snažili hrát my pod Fambumem dorostu. A myslím, že i to ušlo vidět v tom dorostu, když přišel Fambuml, tak dostal i takovou volnou ruku, co se týče taktiky a že si to mohl řídit podle sebe a nebyl vázaný k taktice jako Ačka. Takže i to šlo vidět, prostě, že s ním počítají budoucnu na pozici hlavního trenéra u prvního týmu a on si ten styl, co praktikoval v dorostu, přenesl prostě i do Ačka a když se podíváte na naše zápasy, tak hrajeme stejným stylem, jako jsme se snažili hrát v dorostu. Nějaký ten volný čas určitě taky najdete, tak co podnikáte v Eindhovenu? Tak záleží, jestli u mě rodina nebo přítelkyně nebo kamarádi a mám rád procházky. Rádi se procházíme v přírodě s přítelkyní a hledáme různé místa, kde je prostě pěkně. A když jsem takhle doma o samotě a prostě nemám chuť na nic, tak sleduji YouTube, různé kanály, i váš, musím říct popravdě. To děkuju pěkně. A i když v poslední době jsem YouTube vypustil hlavy, protože se nám nedařilo a když prostě sleduji něco nebo něčím se věnuju, tak nemám rád, když přemýšlím nad ostatníma věcma. Což v poslední době se stávalo, když jsem prostě něco zapl, tak jsem měl hlavě pořád naše výsledky a to, že se nám nedaří a co mám změnit a co dělám špatně, takže v poslední době jsem to nesledoval a doufám, že se to teď po té reprezentační přestávce změní. Takže vy nejste typ, který dokáže špatný zápas hodit jen tak za hlavu a za půl hodiny o tom neví? To bohužel nejsem. I když byl bych rád, kdybych takovou vlastnost měl, ale takový nejsem a hledám prostě různé příčiny za tím, proč se nám jako týmu nedaří, nebo i mě osobně a usínám i s tím a většinou se mi špatně spí, takže byl bych rád, kdybych takovou vlastnost měl, že bych všechno hodil za hlavu, ale to nemám. Tak já vám popřeju, ať se vám v následujících dnech, měsících a letech spí dobře, protože se věci budou dařit. Držím palce, co se týká Eindhovenu, reprezentace 21, možná Ačka, možná si tady popovídáme po Euru. Budete říkat, taky to bylo super, že jste tam uspěli. Zkrátka, ať se daří ve všem, na co sáhnete. Děkuju moc. To byl můj dnešní host, Michal Sadílek. Tohle je konec dnešního Ušáku. Jestli vás zajímá, kdo se do mého oblíbeného křesla posadí příště, no tak sledujte tento kanál, tuhle cestu bych vám doporučil tak jako tak. A nebo se podívejte na Facebook, eventuálně na Twitter a také můžete sledovat televizi Seznam, tam se taky můžeme potkávat. A to už je opravdu všechno. Tak se mějte fajn.